Koncert prostoupený vánoční atmosférou přivezl do Tvrdonic Petr Bende. Když před 19 lety pořádal první vánoční koncert ve Zbraslavi u Brna, nemohl tušit, že o 20 let později budou jeho celorepublikové turné vyprodána. Petr Bende vystupuje s početnou skupinou muzikantů již několik let. Vánoční koncert ve Tvrdonicích byl rozdělen do dvou částí, během kterých stihl představit širokou plejádu hudebníků. Letos jsme udělali takovou velkou změnu, protože jsme 12 roků jezdili s mojí kapelou a s cymbálovkou Grajcár, kluky zdravím do Dolní Bojanovic. A vytvořil jsem něco, co si myslím, že tady v tomhle kraji ještě nebylo, což je zanechání mojí kapely. Nechali jsme solový cymbál jako solový nástroj, Michal Grombířík, můj kamarád. A vytvořil jsem k tomu Big Band, takže 11 dechů, nazýváme to cymbál Big Band, plus samozřejmě další vzácní hosté, jako je Richard Tesařík z jeho bandu, Vítěz Štajgl, mladý 19-letý objev a pivecký sbor tady přímo z Tvrdonic. Já mám rád velký sestav, protože to je, předává to energii lidem a myslím si, že to je prostě, netřeba hrát ve třech, protože je potřeba ty lidi pobavit a mám rád, když to je velká kapela. Do bohatého programu vánočního koncertu se zapojila i základní škola Tvrdonice, kde právě kvůli tomuto vystoupení vznikl v září tohoto roku pěvecký sbor. Ten pak Petr Bende během koncertu pojmenoval Krásenka. A jak tato spolupráce vznikla? Dnešní akce měla být původně v létě, ale pan Bende sám navrhl, že by chtěl uspořádat vánoční koncert kvůli atmosféře. Tuhle akci organizuje obec Tvrdonice a naše škola vystupuje s panem Bendem jako sbor. A jak se Tvrdonice organizačně podílejí na vánočním koncertu Petra Bendeho? My se snažíme dělat koncerty vlastně po celý rok, aby jsme využili amfiteátr. A vzhledem k tomu, že i na Vánoce jsme dělávali koncerty, ale ty byly spíš zaměřené na dechovou hudbu a bohužel ta návštěvnost nebyla tak vysoká, tak jsme zkusili nějaký jiný žánr a vzhledem k tomu, že s ním se dalo domluvit, že jsou zapojené i naše děti, které tam budou zpívat, tak si myslím, že to bylo hodně zvolený koncept. V podstatě je to všechno v naší gesci, takže od zafinancování, nachystání technických věcí a hodně se na tom samozřejmě podílí kulturní komis v čele s paní Láničkovou. Oni mají ten hlavní díl organizační. Během koncertu zahrál Petr Bende spolu s hosty své známé hity jako Tráva, Anděl perutí mách a Hvězda, ale také představil skladby nové, a to singl Prosinec a píseň Živí to nepřežijem. Během koncertu jsme mohli slyšet velké množství hudebních nástrojů a i sám Petr Bende jich ovládá hned několik. A který mu k srdci přirostl nejvíce? Tak nejoblíbenější mám asi bicí nástroje, kterým je bubny, který mě provází celý můj život. Jediný vystudovaný nástroj mám klavír, kytara je mým prostě skladatelským nástrojem a rád poznávám samozřejmě další nástroje. Nikdy jsem se nenaučil na dechové nástroje, které dneska vidíme všude kolem nás. Pozouny, dneska bude opravdu velký big band, tak to jsou jediné nástroje, které neumím, proto jsem si pozval ty nejlepší muzikanty na dechové nástroje dnešní večer. Značnou část programu tvořily známé koledy, ať už klasické nebo lehce upravené podoby. První vánoční deska, která mě zasáhla, byla od Janka Ledeckého Sliby se mají plnit o Vánocích a 10 dalších, myslím, že tak nějak bylo. S Jankem Ledeckým jsme odjeli spolu nádherné turné v roce 1997, když jsem udělal Technika na kytary. A to je tak podle mě nejzásadnější vánoční deska, která v České republice jakoby autorská byla. Samozřejmě mám rád i klasické české koledy, které my upravujeme s kapelou do různých stylů, ať už je to jazz, ať už je to prostě big beat, ať už jsou to prostě lidové nápěvy, tak české koledy si myslím, že mají svoje místo i samozřejmě ve světě, že jsme několikrát vycestovali s tím již mimo Českou republiku. Hudební plány do budoucna, no tak teď nás čeká vlastně začátek roku, což budou, máme pár novoročních koncertů, já si dávám fakt opravdu trošku jakoby pauzičku. A pak s kapelou budeme od nějakého února připravovat autorskou desku. Nastřelal jsem hromadu nových písní, které dneska teda zazní premiérově tady v Tvrdonicích. Tak se chystáme do studia i natočit, aby jsme na podzim je měli hotové.